Takže ahoj, dneska to je Steadim, vlog Steadim a nahoře máme Nikozvrt TV. Takže ahoj lidi, já zítám u tohoto videa. To bude prostě vlog, co jsme, kde jsme byli a asi se ptáte, co je tohle, proč a tak dále. To je z toho, že jsme dneska byli v Miraculum. Staví tam plno věcí a my jsme se tam zabili na velký trampušce. Jakoby polštář. A tady vám předám tedy ho. Předávat plíčáky, asi se ptáte. Když ty spíš ještě s plíčákama, ty se s nima ještě hraješ. A to nespím s ním, jako spím, ale protože když mám prostě strach, že se prostě bojím, že něco někdo udělá, že prostě se bojím, tak si vždycky přitulím k plišákům z toho důvodu, že se u ně cítím prostě ani. Tak já vám předám Teddyho. Takže čau. Teď mě trošku bude ovládat Nikča tady vedle. A prostě, protože tak. Počkejte. Jo. Já jdu jenom za něj. Tak. Takže čau. A tady zase tady a doufám, že se budou vycházet videa. Samozřejmě, že budete mít můj kanál v popisku. Ano, je to tak, vím, že moc neotevírám pusu. Ale to nevadí. Vím, že jsem jenom plyšák, ale to nevadí, protože já umím i natáčet, umím i prostě hafakuču. Já vám ukážu, jak se teď peru s Nikčou. Tak není živej, není živej. Trošku nám padá kamírka. Ale ty blbá kamero. Tak Niky, chceš ukázat svoji pomstu? Jo. Ne. Nebo ty? Teď jste to mohli vidět, jak mě přepral. Samozřejmě asi si myslíte, že si hraju už malinkam. S pečákama, ale ne, co strašně jako. Prostě se u ně cítím líp a když se nudím, tak si s nima hraju. Ne jako, takže ahoj. Ahoj, Lindy. Ahoj, sesy. Ahoj, Mega. Ahoj, Manny. No tak to ne. Já mu ukážu ukázku, jako, jak si myslím, jako, jak si hrát. Jak se máš? Já se jmenu Toby. Ahoj, já se jmenuju Perka. A jaký máš příjmení? Aha, to je krásný příjmení. Já ti mám rád. Takže jste viděli ukázku. A prostě tak. Nehraju si s plíčákama, jenom se u ně cítím líp a zábavně. Asi se ptáte, jako jak na ně můžeš spát, na tomhle bobrovi. Tak to je takhle, koukejte, já si dám jenom takový základní věc pryč. Takhle. Poštář taky. Ne jako velký poštář, ale takhle. Takhle si ho dám, prostě takhle. Tak mě spínkám. To je strašně příjemný. Tak a nevím, co vám teď říct a doufám, že teď to jdu dát na Nikols vlogy. Ne, ještě ne, dám to na Nikols vlog TV a pak něco natočím na Nikols vlogy a abyste, tak já vám dám pak můj kanál. Nevím, jestli to prostě vám to ukážu. A já se loučím, ahoj! Tedy, řekneš ahoj. Tedy. On se asi stydí. Ale to je teď jedno. Protože on miluje na kuholku. Protože on se
když jsem prostě sama, tak se s ním dívám na YouTube. A jmenuje se Svět podle Sáry. Sárky. A on se do ní tak zamiloval prostě jako. Tak ahoj. Ahoj, Sáry.